Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry Red Dead Redemption. V minulé epizodě jsme byli kompletně zrazeni mexickou vládou, takže teďka už jedeme jen a pouze za separatisty. Každopádně v dnešní epizodě bych chtěl zvládnout samozřejmě tady tyhle dvě mise. Máme tu misi pro Luizu a potom samozřejmě misi pro Reyerse. Každopádně, dámy a pánové, potom jestli se nějakými se ukážou, to uvidíme. Každopádně teďka dáme tu Luizu, potom se vydáme na Reyerse a uvidíme, co nám tam potom vyskočí dál. Takže pojďme na to. Pojďme na to, uvidíme, co pro nás Luizička má. Tyhle, ona čeká tady? Ona čeká tady, holčina. Hej, senor. You want trouble, friend? Manos arriba. Atelas. Tranquilo. Tranquilo, amigo. Tranquilo. Ya lo tengo. Muévase, cabrón. Muévase. El mundo es muy difícil. Tenemos que jugarlo bien. Ah, Mr. Marston, I knew you would come. Thanks for the welcoming committee. I'm sorry, we cannot be too careful. The world is very dangerous. Especially when you greet it with a gun. Please. Mr. Marston, my father was killed yesterday. The army found him and accused him of treason. They cut out his heart and fed it to their dogs. Allende did this. Then he took the honor of two young girls. I'm sorry to hear that, Luisa. My father must not die in vain. His death must mean something. It'll mean that war is brutal and unnecessary and good people die. And that's all it will mean. That is not enough. Well, you know I'll do whatever I can. But I have problems of my own. We all have problems. This is about the people. My father died for his people. For these men and for millions like them, that they may be free. While there are guns and money, there won't be any freedom, Luisa. Mr. Marston, the movement is on the brink of great victory. Allende knows this and has sent for reinforcements. Abraham Reyes asked personally that you stop them reaching Escalera. They are coming by the old trail. You must ambush them. I have my own family to worry about. Mr. Marston, I have lost my father. My mother is in the United States. My sister has fled. I have no family. Just because. Please. Good actions make you a good man. Then I'm doomed. But I will help you. Out of respect for your loss. Thank you, Mr. Marston. Thank you. Come on, the army convoy is already on. Aha, takže zabili tatínka a my jdeme připravit konvoj za to. Okej, okej. Dobrý vědne, zase povoz, doufám, že řídí ona. Doufám, že ty vole řídí ona. Uf, dobrý, jde to skipnout, nice. No vypadá to, že nějak nevalí, takže skipujeme. Convoy will be coming from the east. We going to steal their supplies? No, destroy them and kill everyone. Abraham wants to send a message. Do you have experience with explosives? A little. Been a long time. Good, because we do not. You will man the detonator. My men are waiting there for us. They will also need your help setting up the dynamite. I'll do my best. We will do this for my father, John. Takže jdeme odpalovat dynamitem. Nádhera. These men will help you rig dynamite on the road. Please tell them where to place it. I'll be waiting up above, watching for the wagons. Okay, follow me, gentlemen. Vale, where do you want it?
Aha, takže máme říct, kde máme dát ty explosives, jo? Dobrý, no, tak tady jsou kameně, takže hodíme to semka. Tak. Hoď to semhle. Kolik jich mám pohřbít? Kolik mám pohřbít těch dynamitů? Jeden hoď semka. Další hodíme ho trošku dál. Tak. A ještě jeden semhle bych hodil. Asi. Co? Kolik ještě mám položit, ty vole? Jo, ještě dvě můžu. Aha, super, super. Tak to dáme tady do prostředka, si myslím. Další hodíme sem a ještě jeden. Ten hodíme o trošičku dál, zase o trošičku dál. Hoď to tady. Tak, krása, krása, krása. Zaběhneme nahoru. Go to the hill, jasný, pohodička. Kurně, já jsem myslel, že si taky budu moc zvolit, jestli ten detonátor dám. No, ale tak to je jedno. Počkat, je to tady nahoře, u Luizičky. Okej, okej, okej. No, Johnník ale z toho nebyl moc nadšený, teda, že jako tady budem pomáhat ty vole odpalovat nějaký vůz, protože přece jenom už chce toho Javiera, no. Co? Co děláš? Holka! Sklidni se! Sklidni se! Přece jenom chceme už toho Javiera dostat, no. Tak jo, počkej. Push detonator, look around, switch detonator, look at the convoy, leave detonator. R2, jo, oni jdou s kama. Jo, starýma, jo, tak to bude v pohodě, to bude v pohodě. To jsem nastavil dobře, si myslím. To jsem nastavil dost dobře. Tak pojďte, hoši, že si nás nevšimnou, že tady, vole, stojí týpek, vole, u spouštěče, vole, dynamitu. V pohodě, nevidíme, jsme slepí. Jsme slepí, dobře. Že jedou tak pomalu. Najednou, najednou. Většinou rychle pospíchají, teďka pomaličku. No jistě. Tak, jeď, furt jeď, teď. Hohoho. Dobře, dobře. Nice. Tak, teďka ještě počkáme, ještě chvilku počkáme. Odpal ten druhej. Yes. No a ještě pojeď, ještě pojeď. Tady další kočárek. Boom. A máme to. Thank you, Mr. Marston. We are a step closer to power. My father would be very proud. I hope it was worth it. I must return to Campo Mirada. Meet me there when you can. I will do my best to return the favor. OK, tak to bylo rychlý, to bylo celkem rychlý. Honor plus 125, nádhera, nádhera. Každopádně pojďme teďka na toho Ryerse, ať mu taky hodíme nějakou misičku. Každopádně nebudem se tam teleportovat, protože já bych se, dámy a pánové, chtěl s váma o něčem pobavit, ohledně právě tady toho Ryerse. Já jakoby nejsem si úplně jistý, jestli to je pravda, je to spíš taková moje teorie, protože nevím, jestli jsem to úplně správně pochopil, ale pravděpodobně to tak je. A to je to, že jak jsem v některých z předešlých epizodách zmiňoval, že vlastně je tady nějaký bandita, který je jakoby hlavní prostě borec tady těch banditů a všichni banditi se k němu chodí schovávat a on jim vlastně všem velí. Tak já právě nevím, jestli jsem to správně pochopil, ale on by to teda podle té vlády mexické měl být právě ten Ryers, ten týpek, kterýho jsme my zachránili právě v tom vězení a jedem teďka na jeho misi, takže to je dost zajímavý a chtěl jsem to tady tak zmínit. Říkám, nevím, jestli je to pravda, jestli jsem to správně pochopil, ale je dost možný, že jo. A právě mexická vláda si asi myslí, že právě Ryers je jakoby vůdcem tady všech těch banditů. Takže tohle to je dost zajímavý. A největší prdel na tom je, že to jako absolutně není pravda, protože samozřejmě Ryers je separatista a ne vole nějaký bandita, takže tak no. Každopádně, jak říkám,
netuším, jestli jsem to pochopil správně, ale chtěl jsem to pro jistotu zmínit, kdyby to náhodou byla pravda. Uvidíme, jestli se dozvíme potom v dalších misích, jestli to třeba potom nějak, jestli dopadneme teda Javiera nebo Billa, jestli to oni zmíní, nebo jak to bude, ale fakt jsem to pochopil tak, že prostě ta mexická vláda si myslí, že Ryers je prostě ten hlavní bandita. Dobrý, myslím si, že jsem se ohledně toho pěkně vyjádřil. Každopádně ten klučina bude mít 100% nějaký dobrý plán, jak zase tady dodrbat tady toho kapitána De Santu. Určitě. Těším se na to, po té zradě, ty vole, po tady té zradě, co nám způsobil, tak si myslím, že si to zaslouží ten kokotko, ty vole. Do té doby, než nás zranil, jsem měl na něho takový nakloněný názor, že vole, oni vole, kradou ženský, vole, pak s něma majou, vole, sex, který oni očividně nechcou, ty baby, ale jako furt to bylo v takových mezích, že jsem si řekl, dobrý, využiju ho a nechám ho být. Ale teďka prostě zrada je zrada a už to zachází příliš daleko. A i jak Luisa říkala, vole, že tam nějaký prostě ty dvě borky opět zase vole nedobrovolně odpanil, tak říkám si, ty vole, jdem prostě po tom borcovi. Zničíme ho. Už to prostě přeteklo, takže doufám, že tady Ryers má nějaký plán, jak toho kokůtka zničit. Tak, a jsme tady. Co tady za střelbu? Tady útočí kojoti nebo co, hošku? Útočí na tebe kojoti? Tady máte stan? To je dobrá separatistická základna. Musím uznat, že pěkné. Where is Abraham Reyes? Here, amigo! Here! Well, look who it is! The American bandit turned bounty hunter who is about to win the Mexico Revolution! I don't know about that, mister. No, but I do, Mr. John Marston, I do. A man like you, or me, with just a few such men, I tell you I could rule the entire country. Hey, hermanos unidos! Set my people free! Libre Mexico! Mexico! Libre Mexico! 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 Viva la revolución! Their energy is like food to me. I feel I was sent for them and they were sent to me. Good for you. When I rule these people, I shall be fair and judicious and wise. How so, you ask? Very simple. I know these people. I know this land. In short, I can make them better. It must be pleasant to be a man so at one with his destiny. Ay, Dios mío, I don't do it for myself, John Marston. I do it for my people. Well, exactly. Sarcasm, my friend, should be beneath a man such as you, don't you think? Very little is beneath a man such as me. Okay, well, in that case, I assume a little robbery will be a pleasant day's work. All in a good cause, of course. Come, my brother, let us strike while the iron is hot. Follow me, we must hurry. Dámy a pánové, my už jsme v tom zapletení až po uši, oni už prostě ti separatisti počítají s tím, že my jim prostě pomůžeme vyhrát tu válku, přitom já prostě mám furt ten stejný postoj, že chci akorát získat toho Billa, získat toho Javiera a potom ještě jako samozřejmě zabít toho kapitána, jo, ale rozhodně žádnou válku vyhrávat nechci, ale prostě oni už počítají s tím, že jim tady prostě dobijeme celý Mexiko. Ach jo, no každopádně tyhle ti dva cápci se teda domluvili, že jdeme něco vykrádat, jdeme dělat nějakou robbery, jdeme prostě někoho přepadnout,
Takže jsem zvědavej, co to bude, co jdeme přepadnout. Jsem zvědavej, co jdeme přepadávat. A další, to si poslechnu, to bude zajímavý. No jasný, tady si budou kecat o tom, jak poznal Billa a Javiera, John. To je zajímavý to slyšet z jeho pohledu. No jasný, vykrádali jsme banky, kradli od bohatých, no jasně, Leviticus Cornwall. Zlatý časy, no, než Dačo vyduplo v bedně. Zlatý časy, ty vole. I když hodně lidí taky umřelo, že? Hodně lidí umřelo. Jo, to by se líbí, že? Ty bys velice rád se k němu přidal, k tomuhle tomu cápkovi, že? Pomrdanýmu, no, stoprocentně. Stoprocentně to vím, kamaráde, že ty jsi takovej. Stoprocentně to vím, že ty jsi takovej, že ty bys nejradši se přidal Dačovi, aby ti pomohl tady vole dobit Mexiko. To je úplně jasný. Není o co být jealous, kamaráde, není o co být jealous, vole, dopadlo to všecko špatně. Dopadlo to všecko špatně, takže není vole na co žárlit, kamarádičku, no. Tak a kam jako vlastně jedeme? Jdeme něco jako přepadnout, jdeme něco vykrádat, ale absolutně netuším co. Mě zajímalo. Není to ten mozu té Ameriky toto? Ne, asi ne, to asi nebude on. Když možná jo, tady je řeka, tak možná to bude on. A to je jedno, do Améru nemáme zamířeno zatím. Do Améru zatím zpátky nemíříme. Pořád musíme vybojovat revoluci. Ve které nechceme být součástí, ale stejně součástí jsme. To je krásný. To je opravdu velice krásné. Nevím, kdo je Agustín Allende, vole. Nemám tušení, kamaráde, kdo je Agustín Allende, vole. Kam teďka odbočíš? Dobrý, furt rovně. Fajn. Fajn. On se tady prostě baví úplně o jménech, který my jsme v životě prostě neslyšeli. Ale prostě valí nějaký Sanchez, vole, pak ještě kdo si. Vůbec nevím, kdo to je. A vypadá to, že ani John neví, kdo to je. To je super. To je fakt krásný. Sanchez. Počkej na něho, Johne, nebo on zas bude, vole, nasranej, no. Samozřejmě. Musíme zůstat spolu jako praví kamarádi. No, jo, dobře. A tady jede nějaký vlak, že bychom jeli přepadnout vlak. Že by byla další velká vlaková loupež, ty vole. To bych si celkem užil, to jsme v Red Dead ještě nezažili jedničce. Vlakovou loupež. To by mohlo být zajímavý. Podání Red Dead jedničky. Jo, my asi fakt jdeme přepadávat ten vlak, ty vole, dámy a pánové, to tak vypadá. Vypadá to, že jdeme normálně do vlaku. Normálně to tady sejmout. Ty vole, bez tak to je ten stejný vlak, který my jsme předtím chránili, takže my předtím... So listen, this train is filled with valuable supplies we need, but it's also filled with government troops. We'll set off a very loud distraction, you can board the train, and then you can disconnect the army cars, huh? Okay. Okay, but listen, we've got to get this done before the train rolls out of the station. You make it sound so easy. Well, did I not promise you fun times, amigo? Eh? There are too many soldiers. We must surprise them. Here, take this knife. You can use it to kill the guards quietly. Wait until I distract them. Then get on that train as fast as you can, John. Wait until I distract them.
No, takže my prostě jdeme, vole, vykrádat vlak, který my jsme předtím chránili. 100% to je on. Každopádně nesmí ten vlak opustit stanici. To za prvé nesmí prostě vyjet, musíme to zajebat, a za druhé to musíme udělat stealth, což bude kurva trošku problém. Každopádně máme throwing knives, nice. L3, jo. Aby jsme se moveovali quietly, aby jsme šli potíše. Dobře. Můžu to normálně zamířit, yes. Takže tenhle je mrtvej. Tenhle taky, ty vole, stealth mise, to není nic pro mě, dámy a pánové. Jako ostatně kurva všechny mise, co jsou, ty vole, v každé hře. Já všecko vždycky doseru. I když už se zlepšuju, už je to lepší a lepší. Tak dobrý, to bysme mali. Vylez to, Johne. Vylez to. Take out the guards. Jo, tady je jeden na vrchu. A pak je tady jeden vepředu, ale já kurva nevidím. Jo, už ho vidím. Nice. Dodge the Mexican Army Train's cars. OK. To rozděláme. Jasný, a vláček se rozjede a tady nám to pěkně zůstane, ty vagónky. Krása. Take control of the Gatling gun. Ježíš, zase budeme střílet, vole, ze skurveného kulometu. No dobrý, no. Dobré, dámy a pánové, já jsem si nevšiml toho posledního, každopádně. Teďka už je po něm. Kamarádičku. Oni jdou strašně špatně vidět, tyhle ty šulínci. Tak jo, tak pojďme pořádně ze soli tady tyhle ty kretény. Teďka už za separatisty. Teďka už kompletně za separatisty. To se vám moc nelíbí, co? Když po vás šije ten kulomet. To není moc pěkný. Zajímavý, že vždycky ho mám já. Že vždycky ho ovládám já. Já jsem asi tady jediný způsobilej, ty vole, to tak vypadá. Tady, vole, v tomhle tom státě. Nikdy jsem tu neviděl nikoho jinýho ho používat. No vlastně možná jednou. Možná jednou někde, ale ty vole, většinou ho mám opravdu jen a pouze já. Bye bye, hošánci. Tak, teďka běží starýma. Pojďte, hoši, pojďte. Čekám tu na vás. Oni stojí, oni nejdou. Bude si se rozhodli, že nic? Dobrý. Tak je asi jdeme sejmout jakože tak, no. Jdeme je asi sejmout jakože klasicky. Ježíš, tím nožem ne, Johne. Ale lepší, opakovačka je hnedka lepčejší. Tak ještě by tu měl být jeden nějaký šulda. Ale nesmíš skočit z toho vlaku. Les tam, prosím tě. Tak, a kde je ten poslední kokotko? Tadyhle. Dobrý, take control of the engine car. OK. Vezmeme druhou kůlku vlaku. Tak jo. Train, magnificent. Go ahead and blow the armored car and take whatever you need, my brother. Vámonos. What are you waiting for? We need to get into that armored car. Takže já si můžu vzít, co chci, jo, starýma. Dobře. Tak jdeme na to, kamarádičku. Počkej. Krabica skurvená. Jo, jasný, hodíme tam explosives. OK, kde mám ale?
Kde mám ty explosives? Počkej! Kámoško! Kde mám ty výbušniny? Nebo to tam dají oni? No jako já vím, ale já to tam chci dát? Jebe, nebo to mám dát tady zepředu? Ne, tady je ten. Tady je žebřík, možná tady z vrchu. Jo, z vrchu to bylo. Kurva, on to zapálí. Zdrhej! To za chvilku bouchne. Hotov son. Teď už nepřijdou soldiers, ne? Teď už to bude v klidu, když jsme to odbouchli, tak už soldiers nepřijdou. To dává úplně dobrou logiku, ne, kámo? Dobrý, slez to. Borci mrtví. Dobře, dobře. Co tady můžu pobrat? Tohle tu nemůžu pobrat? Jo, save musím zebrat. Aha. Crack save. Tak pojď. Ježíš, to budu muset... Ne. Ne, já na to musím přijít. Musím nad nulu. Takže jdeme zpátky teďka. Ty vole, tak toto bude na hodinu se mnou. Bože. Na tohle to jsem nikdy nepřišel. A? Máme první, takže teďka musím na opačnou stranu. Teďka musíme na opačnou stranu. Druhej. Pojď mi. Třetí, yes! No, zas tak těžký to nebylo. Novej revolver a 200 doláčů. Very nice. To se mi velmi líbí. Počkej, já musím z druhé strany, aha. Já musím z druhé strany, dobře. Vylez to, Johnny. Tady to můžem jumpnout. A jdeme za Ryersem. Not a bad day of robbing the establishment to give to the poor, eh, Mr. Marston? Very noble, I'm sure, but I need to know where Williamson and Escuela are holed up. All in good time, amigo. I'm off to deliver these goods. I'll see you back at the ranch. Oh, my spies tell me they soon will have the information you need. Tak jo, nice, fame plus 100 padé, krása. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že dneska bych to ještě neukončoval, že bych hodil ještě jednu misičku. Takže se vydáme ještě samozřejmě za Luizinou. Takže tak, portnem se tam klasicky, doufám, že můžu teďka tadyhle. Yes, krása. Takže opět taková klasička, travel to destination, waypoint. No, uhas to pěkně. A jdeme pokecat s Louisianou. Koňu, kde jsi? Ten kůň se doslova spavnul u té Louisy, vole. Hej, tak na co jsem ho volal? Když ten kůň se spavne u té Louisy, ne?
Bože. No, pozdě, už to promrdal, kamaráde, už to promrdal. Tak, co pro mě máš, holčino? Apúrese, amas! John! John! Thank God you have come. That wretched animal that Santa has been sent to oversee a massacre in El Sepulcro. Come, we must stop him and finally kill that vermin and all of Allende's other followers. Aha, tak to bylo rychlý, ale každopádně koná se nějaký masakr, prostě ten hlavní šéfík tady toho Mexika, nebo hlavní generál, nebo co to tady je, prostě přepadl nějaký město a prostě tam masakruje a my jedeme prostě už teďka jako zabit, jo? Tohle už je prostě jakoby finální prácička, kdy my sejmeme prostě toho hlavního kapitána, jo? Nebo hlavního prostě borca. Turně, to se mi nějak nezdá, to se mi nějak nezdá, já si spíš myslím, Luizo, že my tam dojedeme a ten parchant už bude uniklej, ten už bude v trapu. Si spíš tak myslím, každopádně jako, naštěstí, že jako nemusíme jet stejně rychle jak tamti, že je můžu pěkně předjet, aspoň teda uvidíme, jak by to vypadalo, kdybych je v žádné misi nemusel ten, na ně čekat. Že teďka aspoň uvidíme rychlost našeho koně oproti teda těm koním těch NPCček. To bude zajímavý. Takový měřítko. Tak, tady se napojíme na cestu. Okej. Potřebujeme trochu dobit životy, nebo respektive staminu. Pro koníčka. A který město on teda přepadnul? Já si ty města nepamatuju podle názvu, tohle to jo. Tell your men not to open fire till I make a move. We don't want to give him a chance to escape. And leave DeSanta to me. I need him alive. We will wait for your lead, señor. En el nombre del gobierno provincial del coronel Allende y del estado de este país. Te condeno a muerte por traición. ¿Tienes algunas últimas palabras? No. Come on, quick. No, Johnny, plán ti moc teda nevyšel, ty vole. Plán ti moc nevyšel. Že tam půjdeme v klidu. Jdeme střílet. Tak jo. Tak pome. Ale ten hlavní šéf jistu není, je tady jenom DeSanta, jo? Dobrá. Ale tak to nevadí. Tyval, nechal tam borcovi si kopat svůj vlastní hrob. To je celkem brutální praktika, no. Přeskoč to, tak. Počkej, to je ten DeSanta, my ho nesmíme zabit toho DeSantu, my ho potřebujeme živýho. Mám ho? Ne. Běž, Johne, běž. Mám ho. Krása. Svaž ho. A mám tě, Santíku. A mám tě, takže Kerry. A končíš, bráško. No, chtěl jsi mě zabít, tak teďka jsi svázanej. To je smůla, co? To ti nějak nevyšlo. Teďka nabídneš nějaký deal bez tak, že? Já už to úplně vidím, že ty mi zase teďka nabídneš nějaký deal, ale já už to neveznu, ty zmrdečku. Drop victim a musíme se mu ještě posledního vojáčka. Dobře. No problém. Týpek to celkem nezvládl. Tak jo. You fucking pig! Go back to your country! Where is Javier Escuela? Wait. Okay, alright. Shit. Casa Madruga. It's all that there. Now hurry up.
Kill me! Or just let me go, okay? Can we kill this piece of shit now, senor? Or would you like to pleasure yourself? Please! Just leave me here! Zabiju tě, ty zmrde. Now we're even, Captain. Zabiju tě, ty zmrde. Zasloužíš si to. Nenechám ho živýho, nenechám ho živýho. Vůbec neexistuje. Tak jo, ale jako přece jenom nám byl k něčemu dobrý tenhle ten cápek, ty vole. Přece jenom nám byl k něčemu dobrý, protože nakonec nám to ten Šulda stejně vyklopil. Sice jsme mu museli dát do držky, ale nakonec nám to stejně vyklopil. Tak jo, teďka ta mise ještě někam pokračuje. Já jsem čekal, že tohle to už bude konec mise. A ono to ještě pokračuje, takže já předpokládám, že my jdeme normálně, teďka jdeme už po tom hlavním kapitánovi, po tom hlavním vole vůdci tady. To tak vypadá. Buď to jdeme po tom hlavním vůdci, anebo už jdeme po Javierovi. Uvidíme. Jestli jdeme teďka zabít toho hlavního kokota, anebo jestli teďka jdeme sejmout Javiera. Nebo respektive Javiera s Billem samozřejmě. Nejsem si jistý. Tak, co pak teda tady máme? We were friends once, long time ago, not anymore. This place is deserted. Jo, takže jdeme pro Javiera. Very nice. Počkej, on tam zastřelil nějakou borinu? Ty vole, toho jsem si vůbec nevšiml, do prdele. Já jsem si vůbec nevšiml, že on drží nějakou holku. Kurva, tak to jsem prosral. Jsem nechtěl. A tak co už no. Vůli nějaké Marse tu misi opakovat nebudu. To rozhodně ne. Kam běžíš? Jo, počkej! Takže ono je to tak, že celou dobu ta armáda, vole, podporuje toho Javiera. Hey, you lady. Where's Javier Escuela? Javier Escuela. He hasn't been seen around here in months. You shut up this place for him, huh? I wouldn't spit on him if he was on fire. I don't blame you. But Captain DeSanta said he was here. And you believe him? You must be more stupid than you look. Go shoot up some place else. Takže ten proradný zmrd nám zase kecal, jo? Ty vole, že mě to nenapadne prostě, že on mi kecá, vole. Já jsem takovej idiot. Takže jsme tady vystřelili nějaký vojáky, no ne úplně zbytečně, protože ty vole samozřejmě, jo, jsme separatisti a tyhle z tyho vínka. Každopádně, Javier tu nebyl, krása. Každopádně, dámy a pánové, tady to dneska ukončíme, tuhletu epizodku. Příště nám tu vyskočilo co? Nějaký otazníček, Eva in peril, Tak to bychom to mohli minimálně spustit tu misi. Minimálně bychom ten otazníček mohli spustit. Možná ho i dáme, to uvidíme. Podle toho, co to bude, každopádně potom tu máme zase Rayrse a potom už nic na příští epizodu, OK. Tak jo, dámy a pánové, já budu samozřejmě do příště strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když si podíváte na moje ostatní videjka, když ho komentujete tohleto videjko. Jsem strašně moc rád, že sledujete a děkuju vám za to, že sledujete. Mějte se krásně, já se zatím s váma loučím. Zdarec.